podvečer. Děkuji, že jste přišli na moji přednášku o automatické kresbě. Jmenuji se Hanka Šmídová, jsem z Příbramy a automatickou kresbou se zabývám něco okolo 10 let, 8 let, ani už nevím přesně. Dovedla mě k tomu jedna hodně silná osobní zkušenost, kdy jsem vyhledala pomoc jiné paní přes automatickou kresbu. Paradoxní bylo, že jsem vůbec netušila, co automatická kresba je, jenom si dneska vybavuju, že ta paní nabízela osobní rozbory, partnerské rozbory a tenkrát musím říct, že mě zachránila fyzicky i psychicky. A tak mě fascinovalo, co všechno ta automatická kresba umí, že jsem zatoužila to umět taky. A hledala jsem, hledala, sami to možná znáte, že když se nevzdáte a hledáte tak dlouho, než dojdete k cíli, tak jsem našla paní Machkovou, která tenkrát mě do automatické kresby uvedla a od té doby se mi ta schopnost rozšířila, rozmnožila, přicházely mi nové způsoby, jak automatickou kresbu používat a naprosto mě to nadchlo, protože jsem zjistila, že to je taková část v nás schopností, které máme vrozené. A i když si myslíte, že to třeba nezvládnete, nebo že je to určeno jenom hrstce vyvolených, předurčených, tak ono to tomu tak není. Tu automatickou kresbu zvládne do určité míře každý, a to proto, že se kreslí skrze intuici, skrze takové to moudré v nás. Někdo tomu říká šestý smysl, někdo mistr v nás, někdo to označuje jako vyšší já. V podstatě je to ta duchovní složka, kterou máme vrozenou, jenom u někoho spí, u někoho je pootevřená a u někoho je extrémně otevřená a proto taky někomu ta automatická kresba od začátku jde velmi dobře, někomu jenom jemně a někdo, kdo má tu intuici hodně uspanou, tak potřebuje použít určité jiné typy kresby, které to probudí. A to je právě to, co jsem vám přišla dneska ukázat, jak tu intuici v sobě rozproudit, jak poznat, jestli ji vůbec používám, kde na mě mluví rozum, kde na mě mluví intuice. A ukážu vám i nějaké postupy, které z automatické kresby jde použít pro přitažení přání, pro splnění přání. Na podzim totiž chystám svoji novou knížku, která se bude takto jmenovat Automatická kresba pro splněná přání. A jak také zním po přednáškách a po republice, tak už na lidech testuji, jak to funguje a chodí samé spokojené ohlasy, tak se těším i na ty vaše obrázky. A na začátku vám ještě povím, jakým způsobem automatická kresba s vámi může pracovat nebo k čemu ji můžete využívat vy. Můžu se zeptat, zahrajím se trošku na školu, je tu někdo, kdo už kreslíte, nebo jste se to pokusili, nebo jste třeba prošli nějakým kurzem na kreslení, jenom jedna? Jako automatickou kresbu, myslím. No. Jenom jedna. Dobře, tak já bych věděla, jak moc dopodrobna. V automatické kresbě můžete tu pastelku využít jednak k tomu, že se přes to kreslení stotníte. Právě protože se kreslí skrze duši, tak lze veškeré energie, které nás nějakým způsobem brzdí, obtěžují, někdy až jako bolí na fyzické nebo na té psychické úrovni, tak přes tu pastelku to doslova jde nastrkat na papír. Důležitý je tam ten záměr, ta představa, co od té pastelky očekávám a pak už to nechat jenom proudit. Takže spousta lidí mi říká, že po té vyčmárávací kresbě se jim vyloženě uleví nebo zírají, že jim je jako lehčeji, že je to prostě jiné. Někdo to třeba neumí popsat, ale vnímá, že je rozdíl před kreslením a pokreslením. Když opravdu tu ruku necháte a pustíte, tak uvidíte, že ona vám po tom papíru kdy večer doslova začne lítat. A někomu rychleji, někomu pomaleji, ale každopádně to vždycky lze. Takže ta automatická kresba jde použít k tomu, že si sami nějakým způsobem ulevíte. Je to dobrý předpoklad k tomu, abyste potom si mohli tvořit, říká se jim, energetické obrázky nebo léčivé obrázky, programované obrázky, přitahovací. To názvosloví v automatické kresbě není ještě ustálené, takže každý lektor nebo každý kreslíř to nazývá trošičku jinak. Nicméně podstatou těch obrázků je, že do nich při kreslení kódujete to téma, které chcete, aby obrázek měl v sobě obsažené. A to on potom vyzařuje. Takže já jsem vám přinesla i některá je to hromádka, tahleta, pro ilustraci některé moje obrázky a já se budu chvíli hýbat, abyste na ně viděli i vy, co jste za kamerou. Projdu vám jich tady asi 10
pozorujte, který z těch obrázků s vámi rezonuje příjemně, který se vám líbí, u kterého třeba zacítíte, tyjo, tam něco je, to mě fascinuje. Co vám projde, že jako no pěkný, ale normální, nic zvláštního, tak tam není vaše téma. Někdy se dokonce může stát, že vám některý ten obrázek bude až nepříjemný, to znamená, že zase s tím tématem jste nějak v rozporu, většinou na podvědomé úrovni. Jo, takže já vám je pomalým tempem nechám kolovat a vy si zkuste navnímat, který z těch obrázků vás nějak hodně pozitivně oslovuje a já vám pak řeknu, co je v něm za program, co je v něm za téma a je to vlastně taková soukromá vykládací karta, ze které poznáte, které téma vám zrovna běží, na co ta vaše duše se teď momentálně těší, v jakém je procesu, v jakém je proudu. Takhle. Vidíte na něj? Tohle je zajímavý, že hodně působí na děti. Až jsem si říkala, že to tak jednoduché, že to snad ani nebudu někde ukazovat. A přesto taky funguje. Tyhle obrázky jsou energetizované kopie z originálu, které původně jsou v A4 velikosti, ale lze s nimi udělat i to, že se naenergetizují a nechají v té zmenšené verzi. Tady je jedno, jestli takhle nebo takhle, mandalky jsou pořád stejné ze všech stran. To už je asi poslední. Tak a já teď budu procházet. Nemusíte se hlásit, teď už nikomu do toho nic není, co vám běží v životě. Já vám jenom budu k těm obrázkům říkat, co je tam za téma, na co jsou, a to vy už se porovnáte v sobě sami, na kolik procent nebo jak silně vám v životě to téma běží. Tenhle ten obrázek byl asi druhý, který jsem ve svém životě nakreslila, jmenuje se Splynutí a byl nakreslený s tím záměrem, aby lidem propojoval, nechal splynout jejich intuici s tím vyšším vedením. A bylo zajímavé, že na prvních kurzech, které jsem pořádala někdy v roce 2007-2008, bylo vidět rozdíl, když během kurzu jsem ten obrázek vystavila, tak lidem ta pastelka běžela s nás a když jsem ho zkusmo schovala, ale muselo to být hodně ze začátku toho kurzu, tak najednou to jakoby drhlo. A vypozorovala jsem, že opravdu od toho roku 2012 se ty energie na planetě opravdu nějak jako navýšily, zrychlily, zkrátka změnily a že na kurzech lidem ta pastelka kreslí bez ohledu na to, jestli na ten posilující obrázek zírají nebo nezírají. Tenhle ten harmonizuje naši vnitřní mužskou a ženskou energii. Obvykle se líbí těm, kdo máte zesílenou buď tu mužskou stránku nebo tu ženskou stránku a jste takový babomuž nebo mužochlap. Tenhle obrázek byl kreslený pro harmonizaci a léčení fyzického srdce. Netýká se toho, když má někdo srdce zlomené, třeba kvůli lásce, po rozchodu a tak, ale reagují na to lidi, kteří mají třeba potíže s tlakem, bušením srdce a podobně. Vtipné je, že automatická kresba umí tyhle ty procesy zachytit i v té reakci dřív, než se to objeví opravdu jako v životě, ale tím teď vás nechce strašit, že komu se líbí ten obrázek, že vám bude bušet srdce, máte nízký nebo vysoký tlak, ale každopádně to srdíčko reaguje ne obvyklým způsobem nebo ne průměrným způsobem. Tenhle ten je na dobrý spánek. Ale grační zážitek jsem měla jednou na festiválku v Plzni, kdy se tam přišla maminka se s 3-letou, 5-letou holčičkou a nechala je, ať si vyberou obrázky a obě dvě skočily tady potom. A ona říkala, no fakt ho chcete? A oni, jo, maminko, tenhle. Druhý den přišli a ona říkala, úplně jsem zírala, nechali si ho pod polštářem a to byla první noc, kdy necestovali po posteli, protože jinak je probudila, nechala, teda našla probuzené ráno v nohách postele přikryté polštářem nebo úplně odkopané a po noci s tím obrázkem opět větrý spali a nedali ho z rukou. Děcka jsou na ty energie velmi vnímavá. Tak, tenhle ten obrázek má v sobě téma hojnosti. Přitahuje hojnost. Převážně to hmotnou, finanční, ale i jinou. Hojnost pro někoho může znamenat hojnost kontaktů, hojnost vědomostí, hojnost příležitostí, samozřejmě i tu finanční hojnost. Takhle patří. Tenhle obrázek vznikal na, původně na léčení chřipky, na pročištění hlavy.
znáte ty stavy, co člověk cítí, jenomže jsem v průběhu času zjistila, že je tam obsaženo to téma i na té duchovní úrovni, že otvírá třetí oko, jakoby zprůchodňuje hlavu. Jo, nejenom při těch křipkových stavech, ale i obecně. Takže často se ho vybírají lidi, kteří cítí, že potřebují nějak prošťouchnout, posunout, otevřít intuici. Jo. Já jenom k tomu, mě ten obrázek právě zaujal, ale já jsem trošku nastydlý, že mám plný nos. Tak děkuji za tu souvislost. Tak, tenhle obrázek původně byl kreslený pro muže na harmonizaci funkci prostaty. Ale poté se mi stávalo, že si ho vybírali zásadně ženy. A když jsem to automatickou kresbou testovala, tak mi přišlo, že on harmonizuje celý podbřišek, celý ten urogenitální systém. Jo? Jak na fyzické, tak na té duchovní úrovni. Na fyzičnou jsou to všechny orgány, které máme v té malé pánvi, a na té duchovní souvislosti jsou tam vztahy. Tohle je obrázek, který je z roku 2012. Zbylo mi jich spousta, tenkrát byl nesmírně žádaný na podporu imunity, na harmonizaci imunity. A pak se rok překulil a on se mi tam začal vršit. Málo lidí ho potřebovalo, takže pro mě je úsměvné pozorovat, jak se, neříkám, že v celém státě, v celé populaci, ale v těch lidech, které to ke mně přitahuje, tak na nich vidím, jak se proměňuje obecně jako tématika těch procesů, jakoby davově. Samozřejmě ne, že ne ve 100% nebo 90,9%. Ale u většiny ano. Tak, tenhle obrázek byl zase jeden z první. Jmenuje se Pohár pravdy. A zase jsem ho ze začátku vozila na kurzy proto, aby lidem skrze jejich srdce přicházely pro ně ty pravdivé informace. Aby to tolik nefiltrovali hlavou, logikou, tím, co je správné, špatné, co se má, nemá. Mělo jim to pomoct vplynout lépe do té automatické kresby právě přes to nitro, přes srdce. Tak, tohleto je mandálka pro harmonizaci v životě. Všech aspektů, všech složek. Tak, ještě tam asi jeden. Ten obrázek má taky úsměvnou historii. Kreslila jsem ho pro jednu paní, která se rozváděla a byla úplně prostě vydeptaná a říkala, já potřebuji něco, co mě trochu postaví na nohy. A přišlo mi, že ten obrázek by se měl jmenovat na harmonizaci nebo posílení sebevědomí. Ale legrační bylo, že ona ke mně po měsíci, kdy ten obrázek dostala, přišla na masáž a říkala, já jsem se asi zbláznila. Představte si, že já ten obrázek měla v obýváku. První 14 dní tam bylo jenom to srdce a ty listy. Po 14 dnech na mě začal svítit. Nahoře se objevilo něco žlutého a říkám, ale to tam bylo od začátku. Ne, ne, já to vím, já jsem to viděla. Nic tam nebylo a po 14 dnech se to rozsvítilo. Co to se mnou je, já říkám nic, jenom ten obrázek vám pročistil to téma a teprve, když to bylo průchodné, tak ona byla schopná vidět i tu další část obrázku, protože v automatické kresbě, aspoň v té mé verzi, vždycky, když se objeví něco, co svítí, co připomíná slunce, hvězdy, žlutou, zlatou barvu, tak je to takový prvek, který říká si na správné cestě, je otevřeno, jakoby jdi za svým sluncem, jdi za svou hvězdou. Takže ten obrázek tu chvíli potvrdil, že se jí ta psychika zharmonizovala natolik, že už se začala věřit. Tak, jsme zase na začátku. Na to, abyste si vyzkoušeli, jak automatická kresba probíhá a funguje, si teďko dejte na kolena ten papír, samozřejmě kdo chcete, kdo nechcete, můžete jenom pozorovat, poslouchat. Kdo si to chcete vyzkoušet, tak si připravte tu pastelku, propisku nebo ty papíry, co jsem vám poslala. Promiňte. Můžu si vzít papír? K tomu, abyste se dostali do toho automatického proudu, ideálně fungují meditace, a to takové, které vás vedou do vašeho středu. Já vám nabídnu některé z nich, které používám na svých kurzech. Jde o to, abyste si vyzkoušeli to, co vám bude příjemné, co s vámi bude ladit, protože pak vám to funguje o to lépe. A vždycky lidem říkám, následuj svůj impuls, to, co vám připadá, že je pro vás, tak to budete dělat. Většině vyhovuje zavřít u toho oči, kdo potřebujete koukat, klidně koukejte. Vstoupněte si, položte si obě chodidla na zem, abyste nebyli křížem. Zavřete si oči, klidně tu pastelku můžete držet a zatím ji jenom nechte volně.
Zaměřte se na svoji hrudní kost a chviličku pozorujte, jak vaše tělo dýchá. Jenom sledujte ten okamžik, kdy probíhá nádech, kdy výdech. Stačí jenom se zaměřovat na to, že teď vydechuji, teď nadechuji. A komu to půjde, můžete se v představě nadechovat do celého těla, doslova do každé buňky. Poslat ten čistý dech do každičkého místa v těle. Dokonce si to můžete představit jako čisté, jasné světlo, které nadechujete a rozesíláte do každé buňky. A teď už jenom stačí, abyste si uvědomili svoje chodidla. Můžete na ně klidně zatlačit, navnímat, odkud máte patu až ke špičce, celé chodidlo. Teď si přeneste svoji pozornost, svoje vědomí do hlavy, úplně na vršek hlavy. A můžete si představit, že tam máte baterku, která je rozsvícená směrem k nebi. Že se vám opravdu jakoby rozsvítila, otevřela hlava. Pozorujte jen ty paprsky, které míří nahoru. Nemusíte se o něco snažit. Jenom buďte diváci, jenom to pozorujte, vnímejte. I když to fyzicky neuvidíte, je to jedno. Vaše duše, to, co si zamanete, to, co tam vyšlete jako záměr, tak to se energeticky už děje. Teď si postavte tušku na papír nebo tu pastelku na papír a nechte ji kreslit. Je úplně jedno co, smyslem tohohle kreslení je, aby se vám začala hýbat. A můžete to třeba udělat tak, jako když si představíte, že z mírného kopečka postrčíte sněhovou kouli, která potom se zrychlí a běží už sama. Stejně tak můžete za začátku strčit do té pastelky. A nechte ji kreslit. Jenom vnímejte, dokud vám poběží v ruce ten impuls ke kreslení, následujte ho, čmárejte, kreslete, kličky, kolečka, čárečky, cokoliv vám přijde. Někdo to má tak, že ta tuška mu opravdu běží sama. U někoho je to v podobě takového tušení, pocitu, že teď se mi chce kreslit kolečko, teď se mi chce dělat tyhle kliky, háky, teď potřebuji dělat čárku. A někdo to má dokonce tak, kdo je hodně silně vizuální typ, že to vidí jakoby za očima, ty tvary. A prostě je obkresluje na papíře. Je úplně jedno, jak to bude vznikat. A v momentě, kdy vám tuška uteče z papíru, nebo se vám zastaví, tak je konec. Můžete potom otevřít oči a podívat se, co vám vzniklo. Pomalinku požádejte tu svou duši, aby ten obrázek ukončila, jinak doma samozřejmě to můžete nechat běžet plynule. Tak a já si některé ty kresby pro ilustraci půjčím, abych vám vysvětlila, co vám ta vaše duše na, ten obráz, na tom obrázku říká. Když budete chtít, tak nám můžete tím papírkem mávnout. Dobře, to nebude na dálku vidět. Když tak potom sáhnu, tady tam asi se taky bude hodit. Uvidíme. Tak, začnu tímhle, to je poměrně častý jev, který se lidem děje, já tomu říkám vypáraná vlna, nebo kouř. Jsou to takové prostě smyčky, které putují po tom papíru různě vysoko, různě široko. A
vždycky, když se v té napojovací nebo čistící kresbě objeví tenhle ten tvar, tak vlastně ta pastelka vám říká čistím. Když si představíte sama doma sami sebe s prachovkou, to někdo ještě děláte, nebo když myjete nějaké nádobí a nedáváte ho do myčky, tak to, co tam je jenom na povrchu, tak jde utřít tímhle způsobem. Moje dcera samozřejmě sůl utírá takhle, že na všechny strany někam, ale to není ten případ. Takže tahle ta kresba říkám čistím energie, které ještě drží někde na povrchu té duše a mohly by bránit v samotné automatické kresbě. Jo? Čím je ten obrázek rozsáhlejší, tím se to týká větší části jakoby toho vašeho nitra. Jo? Potom samozřejmě, když byste měli možnost volit ještě barvu pastelky, tady je to takové omezené, že prostě co na vás vyšlo, ale když byste si záměrně podle pocitu vybrali navíc ještě druh té barvy, tak to jde spojit i s významem té pastelky, což teda teďko nebudeme dělat. Můžu se zeptat takhle, na výšku to patří, mám to dobře? Čí to je? Haló, oranžový? Jo? Takhle? Tak. Některé obrázky mají tendenci působit spíš do šířky, jako zleva doprava, nebo prostě jako vodorovně. Tenhle ten obrázek je opačný typ, má tam hodně svislá energie. Pokaždé, když ta energie proudí jakoby mezi nebem a zemí, tak to znamená, že ta pastelka vám pročišťuje právě tuhle trasu. To znamená něco na duchovní, mentální, psychické úrovni, abyste se dostali do toho spojení s automatickým proudem. Navíc tohle to evokuje trošičku jakoby křídla a ten směr směrem nahoru je úplně nepřehlédnutelný. Navíc je tu cosi, co vypadá jako oči nebo jako brýle. To znamená, že ta pastelka pročišťovala tu schopnost vnitřního vidění. Jo? A tenhle ten obrázek, kde je skoro jedno, jestli je to tak nebo tak, má opět stejnou dynamiku, to znamená svislé. A navíc tam v tom cítím, že chvílemi možná se vám kreslila jako osmička. Osmička v kresbě je nejsilnější vibrační symbol, který říká, je vyrovnáno, je hotovo, je zharmonizováno. A co je zharmonizováno, se určuje právě tím, jestli je to na výšku nebo na šířku. Jo? Navíc, když by to opravdu bylo pocitově tak, že nutně potřebuji modrou pastelku, tak je úplně jasné, že to běželo přes to třetí oko, kde sídlí intuice, jasnozření a tak. Vodorovná osmička souvisí s hmotou. Zase mnemotechnická pomůcka je proto tak, že když se díváte do krajiny, tak vodorovná linie je linie země. Země je hmota, takže to znamená, vodorovná osmička je na úrovni hmoty a svislá jako mezi nebem zemí, kudy stoupá ta naše duše, intuice a tak dále pro informace z vesmíru. Tohle to je hodně podobný obrázek. Vidíte, že tam na něm prostě, když by to bylo fakt záměrně vybíráno, že fialová barva, jakýsi fialový keř, fialový plamen. A zase v něm jsou ty energie tažené, že nahoru, ale jdou hodně od spoda. To znamená, tahle ta duše byla úplně jakoby na začátku, ale poměrně rychle se ta cesta pročišťuje. Jo? Zase v tom obrázku je to tak, že věci, které jsou umístěné do spodní části, ty informace a energie převážně souvisejí s hmotou nebo s naším fyzickým tělem a to, co je v té vyšší rovině, tak je jakoby od srdeční čakry nahoru. Jo? To znamená cítění, myšlení, mluvení, duchovno, psychika, jo? Jakoby to, co máme v hrudi a v hlavě. Tak, tohle to je zase typ takové, nevím, jestli takhle nebo takhle, no je to poměrně vyrovnané. Ta pastelka jakoby hledá a pročišťuje celý ten prostor. Je to podobné té vypárané vlně, ale je to jakoby o krok dál, že už není potřeba dělat tam ty spirálky. Už se ta tuška jako natahuje. Tenhle ten ovál nebo kruh je předstupeň té ležaté nebo svislé osmičky, kdy ovál nebo kroužek opakovaný nám říká harmonizuji do středu. Když chcete někoho spojit, říká se v rodinném kruhu u kruhového stolu, být v kruhu přátel, takže ten kruh má hodně pospolité energie. Jo. A tím, že to zabralo celou tu plochu, tak ten člověk je hodně už jako natěšený, otevřený. Když by opravdu to sedělo v té červené záměrně, tak červená představuje energii, radost, těšení, expanzi. Má tam v sobě ty yangové energie. Tak, až skončíme, tak ty obrázky si vezmete zpátky. Aha, ale vy budete potřebovat z druhé strany. Takže tenhle ten. Zadu.
Otočte si papír na další tvary po přednášce, vás poprosím, aby jsme zvládli to, co vám chci ještě tady ukázat. Otočte si ten list z druhé strany. Když byste byli na kurzu nebo byli doma, tak by byla fáze, že se zase vyberete pastelku, ale teď to máme tak, že máte prostě jednu přidělenou. Zase se zavřete oči. Důležité je, abyste měli obě nohy na zemi, abyste byli uzemnění a energie mohla volně proudit. Když už budete do toho automatického toku umět chodit, tak můžete i v tureckém sedu kreslit a ze začátku je praktické si to usnadnit tím, že si necháte obě ty nohy na zemi. Zase si, kdo to cítíte jako vhodné pro vás, zavřete oči. Uvědomte si ten kontakt nohama se zemí, přes hlavu kontakt s vesmírem, s univerzálním zdrojem. Chvilinku si navnímejte tu hrudní kost, svoji srdeční čakru a svoje dýchání. Tak, jak dozývá, tak je hodně uvolněný. Tak. A té pastelce teď dejte za úkol, dejte jí téma moje niterné přání. A zase ji nechte úplně volně kreslit. Můžou to být abstraktní tvary, můžou vám tam vycházet nějaké konkrétní obrysy. Kdybyste měl výrazné nutkání se dívat, následujte ho, otevřete si na to oči. Moje niterné přání. A opět nechám tu ruku cestovat po papíru. Pokud se vám za očima objeví nějaký vzkaz v konkrétnější podobě, nějaké symbolice, tak si ho tam můžete překreslit. Se vnímejte, kdy ta pastelka ještě potřebuje kreslit a kdy má ten tendenci se zastavit, zvednout se z papíru nebo z té stranou. A pravděpodobně budete tento obrázek mít o něco jiný než ten napojovací, protože ten napojovací obrázek vám směl nechat vplout do toho automatického proudu a případně vyčistit ještě nějaké okolnosti energie, které by vám tam mohly dehnout nebo nějak vás pomalovat, když to tady ta duše už měla jiný záměr. A způsobem, jak tyhle ty obrázky číst, se to dělá tak, že se na ten obrázek naladíte, navnímáte, pokud tu intuici už máte šnečí oči jako takové ty anténky a tu informaci k sobě jednoduše necháte přijít. Můžete se na ten obrázek dívat a tu intuici zaúkolovat, dát jí prostě impuls, kdyby ten obrázek něco říkal, něco znamenal, bylo by to asi. Nebo je ještě jiný fígl, zkuste tomu obrázku dát název. A to takový, který vás napadne do tří vteřin, protože teprve tohle to je informace od intuice. Jak nad tím budete přemýšlet moc dlouho, bude vám do toho povídat rozum. Kdyby to mělo nějaký název, tak by to třeba bylo asi. A velmi často se do toho názvu promítne právě to téma, to, na co se ptáte. Jo, a může to korespondovat i s těmi tvary a umístěním. Můžu? Máme tam napsat ten název. Můžete si, jo. Bude to, jo, vám to nebudu sbírat, ale kdybyste mi to chtěli věnovat. Tenhle obrázek, nevím, se to všichni zřetelně vidíte, má tam trojuhelník, uvnitř je kolečko, nahoře taky a z dálky to možná evokuje postavu. No. A v tomhletom obrázku je hodně silná rovnováha. Ten trojuhelník, když by byl takhle, tak cítíte, jak je to takové jakože vratké. Ale když stojí na té základně
A ještě je uvnitř kruh, který je symetrický, jak uděláte osu jakkoliv ze všech stran, tak to hodně evokuje tu potřebu rovnováhy, stability. Když uděláte osu, je to taky symetrické. Navíc je to tak rovnovážné, že ta kulička nahoře se udrží a nepadá. A čeho se ta rovnováha, nebo stabilita, nebo pevnost, opora týká, to se zase domluvíte s tou svojí duší. Položíte jí další otázku, nebo se dá nakreslit další obrázek, ze kterého to poznáte. No. Dá se to kombinovat právě i s barvou. Tady, říkám, jste omezeni těmi pastelkami, co tu kolovali, ale když byste si to vybírali doma, tak můžete hledat ještě po čakrovém významu barev nebo i jiném. To je taková čára, myslím, jo. Ale zase je tam přítomná ta téměř vodorovná linie. Když byste tomu měli dát název, tak podle toho, co jste, jak jste to pojmenovala, tak v tomhletom duchu se to bude nést. Jo? Když byste se tam představili človíčka, čakrový systém, tak je to někde v tomhletom místě. Jo? A tady sídlí naše jistota, naše sebedůvěra, naše odhodlání, taková ta vnitřní síla. A tím, že to evokuje tu vodorovnou linii, a vodorovná je opravdu ta rovnovážná. Jo, takže... jo, já jsem ale líst držela obrácení. Takže to bylo takhle. Aha, tak to jste mi neřekla. Tak tam je to v tom, že to prostě ústí směrem nahoru. Jo? Ano. Když vám budou, záleží, jak jste to měla, jestli bylo trošku naklepený. Když byste to měla úplně rovně a ten obrázek má tendenci se jemňonce nachylovat dopředu, tak to znamená tu svislou rovnováhu, to znamená jakoby tu duchovní. Ale ta duše se hodně těší na to, co ještě přijde, a proto se to kloní doprava, tam je budoucnost pro nás. Když si představíte, že píšete, to, co jste napsali, je vlevo, a to, co budete psát, bude vpravo, takže tam, kam směřujete, je ta budoucí strana v té rovnováze. Jo, zase by se to dalo ještě číst přes ty významy obrázků. Patří to, jak mi to dáváte na výšku? Tak, zase, když se to z dálky vidíte, nevím. Vypadá to jako co? Jako oko. Jo, navíc je to, kdyby to bývalo bylo tou modrou, funguje to tak, že to budí dojem, jako kdyby to oko se rozšiřovalo nebo zářilo na všechny strany. A oko v automatické kresbě opravdu znamená zrak, vhled, intuici, vnitřní rozměr, vidění, pochopení a tak dále. Takže to je to, po čem ta vaše duše touží. Buď něco pochopit, něco uvidět, nebo něco vnímat. No, skrze ty vyšší smysly. Aha. To počíní tak. Tak, tenhle ten obrázek tam má zase prvek, který bychom mohli nazvat jako plamen nebo oheň. A zase jděte potom, já to teďko, to je tak jako obecné, ale vy, když si to budete hledat sami v sobě, tak to může mít trošku jako přesnější niance. Obecně oheň znamená planutí, rozehřátí, když člověk pro něco plane, tak je pro něco nadšený, na něco se těší, někam směřuje, zároveň ty plameny většinou stoupají, to znamená, že ta energie se tam rozšiřuje, navyšuje. A navíc je to tak, že to téma, po čem ta duše touží, pro co plane, je ohraničeno, že to není na všechno, že to tam je dáno jako do toho oválku, že pouze pro toto téma. A čeho by se to téma týkalo, zase se dobře odvozuje od barev. No. Někde dokonce jde spočítat ty plamínky a propojit s numerologickým významem. Tady bych to až tak jako úplně nespecifikovala, protože je potřeba, aby vám to vzniklo poměrně jako v komorním soukromém prostředí, což ta přednáška úplně nemá. A jmenuje se Ježek. Aha. Ono tak vypadá. Tak, obrázek má název Ježek, to je to, po čem ta duše touží. A někdy totiž ty odpovědi chodí zalepené v obálkách, jak já tomu říkám. Je to prostě metafora, jako šla panenka po městě, má sukýnek na 200 a všichni víme, že je to cibule, že to není panenka. Podobně to bude s tím vaším ježkem, že to není ježek, ale je to něco, co pro ten ježek symbolizuje. Jo? Je to možná něco, co umí druhé jako udržet v odstupu tím, že píchá. Je to něco, co já můžu mít jako svoji obranu. Zároveň je to zvířátko z pohádek, protože ježička má každý rád vzdor tomu, že prostě má ty bodlinky.
umí se stočit, umí se rozvinout, je nezávislý a tak dále. Jo? Takže tam by šlo o to, abyste se zase vlezla do nějaké meditace, představ a nechala si běžet film, co ten Ježek mi chce říct, kdyby mohl. Jo? A jenom si to navnímat. Když si budete chtít nakreslit, tohle je vlastně obrázek, který je jakoby odpovědná. Já tomu říkám soukromá vykládací karta. Když chcete zjistit, co se ve vás děje, tak si to nakreslíte do obrázku a pak ho necháte na sebe působit. A automatická kresba umí ještě i jiné věci, že si ta přání můžete zesílit, zhmotnit, k sobě přitáhnout a to se potom dělá tak, že do toho obrázku si to téma dáte předem. Záměrně, ale potřebujete mít jasno v tom, co si přejete. A ještě je důležité mít to v souladu s tím, co je takzvaná esence přání. Protože když třeba budete mít přání mít svůj vlastní velký prostorný dům, tak to samotné ještě není to přání jako takové. Esence přání je to, co mi ten dům přinese, ten velký prostorný soukromý dům. Na pocitové úrovni. Může to být nezávislost, může to být opravdu jako silný pocit soukromí, může to být pocit bezpečí, může to někomu přinášet větší sebevědomí, větší pocit vlastní hodnoty, větší pocit hojnosti a tak dále. Zase byste si tam k tomu mohli dodat svoje. A pokud si tyhle ty věci budete přát, tak je můžete zesílit tím, že si esenci přání najdete už teď v životě, abyste ji mohli vibrovat ven. To znamená, jestliže by třeba někomu dům evokoval naprostý pocit klidu a bezpečí, tak vy se potřebujete s tím pocitem klidu a bezpečí spojit někde jinde. Najít, kde už to v životě mám, nebo kdy jsem to zažila. A co nejčastěji se do tohohle rozpoložení dostat, protože potom ten obrázek bude mít větší grády, větší přitažlivost. Funguje to tak, že to, co vyzařujete ven, to přitahujete. Fascinovalo mě, nevím už, v kterém to bylo městě. Projížděla jsem a tam se nemocnice jmenovala Centrum zdraví. Opravdu tam ještě byl vidět ten starý název, ty sundaná písmenka nemocnice a přesto bylo Centrum zdraví. A navnímejte si, jak vám je, když byste šli s nějakou obtíží do budovy, která se jmenuje Centrum zdraví. Co to ve vás vyvolává za vibrace, za pocity? A jak se cítíte, když jdete do názvu nemocnice? Protože z té nemocnice vibruje to téma nemoci. A na co myslím, tam posílám energii a co má energii, to roste. A když jdete do budovy, která se jmenuje Centrum zdraví, tak tam jsou prostě úplně opačné energie. A stejně je to s tím vaším přáním. Takže teďko si... Já vám pošlu ještě další papíry, jestli budete chtít. Teď si můžete vyzkoušet, nakreslit, bude to takový prototyp, potom bude daleko lepší, když se to zkusíte doma. Navnímejte, jaký název pro to přání byste chtěli mít. Zároveň si uvědomte, kde už nějakou esenci toho přání máte v životě. I kdyby malinkou, ale najít. A do toho obrázku to můžete vtělit. Já vám ještě vytvořím nějaké další volné listy. Poklovat. Jiný. A ze začátku, když budete automatickou kresbu používat, tak je podstatné, velmi podstatné, ty první obrázky kreslit hlavně pro sebe. Někdy se mi stává, že mi lidi jdou do kurzu s tím, že potřebují kreslit obrázky pro svoje děti a pro manžela a pro babičku a pro tetičku a nevím pro koho všeho. A říkám, a pro vás, ale já to tak nepotřebuju. Jenomže sami sebe opravdu musíte mít na prvním místě. Málo co člověk v životě musí. Protože ten vesmír to potom jinak vnímá, takže vy máte přebytek a kdo má přebytek, tak tomu to ještě veme. A to je z mého soukromého důvodu... Dozadu. Jo. Postřehu důvod, proč někteří lidé dojdou do stavu vyhoření. Velmi blízko k tomu mají pomáhací profese, protože u nich je na prvním místě ten druhý, nebo ta skupina, ten jednotlivec a já až potom. A u té kresby je to dokonce tak ošetřeno ze zhora, že když byste měli tendenci
jakoby příliš dávat předčasně a kreslit ty obrázky druhým, tak ono vám to nepůjde. Ta tuška se vám nebude chtít rozjet, nebo vám to bude připadat divné, ten obrázek, nebudete u toho spokojení a jakmile přehodíte a dáte si tam téma pro sebe, tak jejde, najednou je to úplně jiné. Najednou ta pastelka jede, hned mám inspiraci, hned mě chodí do ruky barvičky. Takže zároveň podle toho můžete i poznat, jestli už jste nastavení na to přes tu kresbu inspirovat nebo pomáhat druhým. A nebo jestli potřebujete zůstat ještě u sebe. Takže kdo chcete, zaměřte se na to, co je vaším teď vědomým přáním. Dejte si v duchu název tomu obrázku. Někdy to funguje i tak, že si to můžete na ten papír nejdřív zezadu napsat, pak si ho otočit jakoby na tu lícovou stranu a tam začít kreslit. Pořád následujte impuls, jestli se mi chce to kreslit s otevřenýma očima, se zavřenýma očima. Takové obrázky si budete tvořit doma, tak samozřejmě budou pravděpodobně barevné. Teď to máte v jednobarevné podobě. Jednoduše se to dělá tak, že následujete pořád impuls. Když máte chuť vzít další barvu, vrátit se k předchozí, klidně můžete. Dobrým poznávacím znamením, jak mi funguje obrázek je, jaký z něho mám pocit. Jo, když se na něj díváte a zaplavuje vás takové to těšení, jo, to je prima, to teda cítím dobře, ne podle toho, že to je hezké, že se mi to povedlo. Ale vnitřně, jak to se mnou rezonuje, podobně jako jsem vám ukazovala ty svoje obrázky. Když byste tam ještě prokmitávali nějaké pochyby, že no dobrý, ale není to úplně ono, tak ho odsuňte stranou a udělejte se na to téma ještě jeden, nebo třeba druhý den. Jo? A takový obrázek, který s vámi bude pozitivně naladěný, ze kterého budete mít radost, který cítíte příjemně, tak si potom doma někde vystavte. Zjistila jsem, že většina obrázků dobře koresponduje s lidmi přes den. Protože tam, kde potřebujete nějakou změnu, nějaký pohyb, je přítomná yangová energie. A tu umíme dobře využít přes den, ale v noci, kdy spíte a jdeme do útlumu, do klidu, do odpočinku, tak je potřeba, aby ty energie byly stišené. Takže někde obrázek, který je plný změn a plný posunů a plný rozvoje a tak dále, by vás mohl v noci i budit a tak je dobré ho nedávat do ložnice. Když byste měli ale téma třeba klidný spánek, dobré usínání jako přání, tak tam a naopak ano. Ne, můžu. Tak, kdo můžete zvednout oči, tak se zkuste podívat.
Na tomhle obrázku je nápadné, že jsou tam dvě ty kytičky, dva ty útvary. Když máte v obrázku něco dvakrát, velmi často to nějak souvisí s počtem dvě i v životě. Většinou se to týká vztahu, páru, ale může to být i třeba dvou životních příležitostí, nějakého rozhodnutí mezi něčím nebo propojování něčeho. Tady úplně to vidíte, že se to tam proplétá, ty kytičky. Jo. Tak, asi můžete podat ruce, protože tady je v bledě modrém, oranžovo-žlutém to tež. Jo, prvek dvou. A na kurzech tohle to velmi ráda využívám, protože ten vesmír lidem přesto, skrze to, že se vám nakreslí podobné věci, podobným způsobem, nebo dokonce někdy stejné, tak říká, že spolu máte cosi společného a je dobré spolu jít po kurzu na kafe, nebo prostě i během toho kurzu si popovídat, vyměnit si spolu pár věd, protože ten vesmír vám tímhletím ukazuje, že pro sebe máte vzájemně informaci, o které zatím nevíte, ale náhody, jak víte, se nedějí náhodně, vždycky je zatím skrytá nějaká zpráva. Tak. Jo. Tak. Tady do těchto obrázků, co mi chodí i ty předchozí, hodně se proplétá numerologie. Tady je nápadný zase jiný počet. Trojka. Jo. Evokuje to stromy, jestli to měly být stromy skutečně. Já teď nevím, čí to je. Jo. A strom v podstatě je jakoby člověk. Když se dřív narodili lidi, nevím, jestli jenom synové, nebo jestli to dělali i dcerám, tak se zasadil strom. Existuje projektivní technika, jmenuje se Baum test, kresba stromu, přes kterou se čte, jaké máte dispozice, co máte za sebou, co zrovna prožíváte, pracovně, vztahově, k čemu směřujete a podobně. V těch stromech je pohyb, to znamená, člověk se jakoby tančí a hýbe v momentě, kdy má na to chuť. Není tam strnulost, je tam vývoj a jsou to tři osoby, z nichž ta jedna je tam jako dominantní nebo taková ta hlavní a vedle ní vyrůstají dvě jiné. Mají hodně společný základ, protože jakoby rostou ze stejné země. Jo? Něco jiného je, když je to za kopečkem v kroužku a tak dále. Takže tohle je to téma, která se nějak týká těchto tří. Jestli jste to vy a dva psy, nebo vy a dvě děti, nebo vy a něco, nebo to nemusí, většinou ano, tam vždycky nějak jsme přítomní v tom obrázku, to už si potom navnímáte. A co můžete z toho bude v tom kroužku? Tak to znamená buď zesílenou potřebu intimity, bezpečí, soukromí, nebo někdy až izolace. Je to, jak když máte minci, z jedné strany je pana, z jedné orel, nebo taková ta poloprázdná, poloplná sklenice a záleží, z které strany vnímáte, že je pro vás pravdivé to číst. Jo, takže to si potom už navnímáváte sami. Nebo ochrana. A nebo ochrana. Jo. Zpravidla platí to, že když vznesete k té duši otázku a zůstanete s otevřenýma dveřma, jak já tomu říkám, tak ta odpověď přijde. Jo, cesta není na to tlačit, že už abych to věděla, už abych si vzpomněla, potřebujete zůstat pasivní jakoby v tom hledání, ale nechat otevřené možnosti a dovolit, aby ta odpověď k vám přišla, to je nejsnazší způsob, jak se jí dobrat. Tak a ještě tady máme jeden obrázek, patří takhle na výšku. Tak, zase jsou tam svislá linie, stoupající linie, to tam z toho vidíte, že ta pastelka to kreslila směrem nahoru, někdy může být svislá linie, která naopak jde jako směrem dolů, ale tady je to jako do růstu, do rozvoje a jsou tam přítomné nějaké dva prvky, které jsou na stejné úrovni, stejně velké, symetrické, jak vlevo, tak vpravo a mezi nimi běží ten vývoj nahoru. Takže a zároveň je to stabilní, nijak se to nehýbe. Takže v těchto těch obsazích, těch dimenzích běží přání to téma, nebo to můžete vidět i jako oči a nos, jo? Někdo to můžete vidět prostě jako... Nevím co. Anděla. Jako anděla možná, jo? Že ten pohyb, ten vzdušný element, nebo možná ohnivý element záleží, co byste měla přirozeně za pastel, co tam je cítit. Tak. Náročnější nebo takové pokročilejší verze automatické kresby potom slouží jako diagnostické postupy. Určitě jste slyšeli o tom, že automatickou kresbu jde zakreslit třeba zdravotní stav
jde zaznamenat energii ve vztazích, dělat takzvané partnerské obrázky nebo partnerské diagnostiky, dokonce jde pomocí automatické kresby i hledat ztracené předměty. To mám hodně legrační zážitek, protože nedávno jsem měla tohle to učím v té poslední fázi automatické kresby ve čtvrtém díle a 4 paní z toho kurzu mi hned, ještě když přišli domů, psali, na kurzu jsem hledala jedna prstínek, jedna klíče, jedna něco a říkali, no nakreslilo mi to, že někde to je, šla jsem tam a ono to tam bylo a předtím jsem to neviděla. Jiná mi druhý den psala, že na zahradě jí to ukázalo 10 let ztracený prstínek, nebo nevím, prostě několik let. Říkala, hráblo do trávy, sice špinavý, ale našlo ho tam. Jo? A tyhle diagnostické techniky fungují v momentě, kdy se naprosto dáte do toho stavu tady a teď. Kdy s vámi nic nekomíhá, to nic, tím rozumím emoce, nebo pochybnosti, nedůvěra, únava, potřebujete být naprosto v rovnováze, dobře otevření a dobře stabilní, protože ty informace, to by bylo paradovat, jako v Cimrmanech padaly rozkazy v té hře Blaník, tak takhle to podobně chodí, že od toho vesmíru vám ta informace přijde zhora, do toho vašeho informačního otevřeného kanálu, jenomže potřebuje být rovně. Když ho máte otevřený, takže se vám to těmi pochybnostmi a emocemi kymácí a každou chvíli to směřuje jinam, tak se prostě ta zpráva netrefí. A techniky, které jsou na kreslení toho automatického obrázku, mají ten kanál v podobě roury, to skoro vnímám, a ta informace, co máte zachytit, je jakási kapka. Takže ono se to tam v podstatě vždycky trefí, i kdybyste trošku ještě tam nějaké pochybnosti a neuklidněné emoce měli, protože se to tam vejde. Jo? A čím ty techniky jsou náročnější, tím ten kanál je užší, zdravotní diagnostika je menší, podobně u partnerských vztahů a u hledání ztracených předmětů to vnímám, že to je jako brčko. A to je důvod, proč to občas někomu nefunguje, protože je velmi důležité udržet se naprosto v tom otevřeném, vyváženém stavu tady a teď, bez emocí, bez myšlenek. A pak teprve tu informaci jste schopni zachytit, pokud je to ještě pro vás teda užitečné, to v souladu pro dobro zúčastněných, pro dobro vaše a podobně. Takže tyhle ty věci si můžete vyzkoušet buď sami, když byste k tomu potřebovali nějaké vedení, nabídnu vám knížku, ve které je část těchto technik popsaná, to, co si troufám myslet, že zvládnete i doma a některé ty techniky vám můžu nabídnout v kurzech. Napadá vás teď nějaká otázka? Na co jste zvědaví? Co by vás zajímalo? Jak říkáte to tady a teď, bez emocí to skoro vlastně nejde, to je jenom meditací nějakou? Nebo... Ano, a právě proto je dobré si před tou kresbou udělat optimální podmínky. Já lidem vždycky říkám, dejte na dveře cedulku nevstupovat, teď jsem tady a budu tady skoro furt, po celou dobu, co budu kreslit, vypnout telefon, být tak, aby vám bylo pohodlno a teplo a ideální je kreslit téměř na stejném místě, protože se vám tam začnou postupně ty duchovní energie koncentrovat a půjde vám to tam snáz, než když budete jednou kreslit v kuchyni, jednou na zemi, na koberci, jednou u dětí, u stolečku a jednou v obýváku. Jo, takže tím si to můžete usnadnit. A ty techniky, které jsme dělali na začátku, zakořenit se, zaměřit se na svoje nohy a rozsvítit si tu hlavu, tak je to linie, která vám tam vytváří tu svislou trubku, to svislé napojení. A tím, že jste ze začátku kreslili tou pastelkou a nechali se vést, tak to je další ze způsobů, který vás udržuje tady a teď. V momentě totiž, kdy sledujete pouze jednu věc, jedno téma, zaměřujete se na jeden prvek, tak se dostáváte do té koncentrace tady a teď. A můžete to udělat buď tím, že se zaměříte na ty nohy a tu korunku na hlavě, nebo to světýlko na hlavě a tím vznikne podvědomě prostě ta svislá linie. To je jedna trasa. Nebo se zaměříte na svoje dýchání, zase je to jedna věc, na kterou se soustředím. Doma můžete k tomu využít i třeba to, že se zapálíte svíčku a chvíli budete pozorovat plamínek. Ideální je při téhle koncentraci takzvaně vyprázdnit hlavu. Často mi lidi říkají, no jo, ale jak to mám udělat, mě tam pořád něco běhá, vždycky se na něco vzpomenu, teď se mi tam začne jakoby to moje já s tím druhým já dohadovat. Fígl je v tom, že do toho nevstupujte. I kdyby tam nějaké myšlenky prokmitávaly, jakože ze začátku se to většinou skoro všem děje, tak je nechte projet jako vlak. S čím se nedáte do diskuze, to vyprchá. Je to podobně jako s dětma ve škole, když se budou někomu posmívat Jirka, Sirka, on bude prostě na to reagovat, bude mu nabančit nebo něco takového, tak je bude udržovat v zájmu.
Jakmile se jich přestane všímat, tak ono je to přestane bavit. A podobně je to s těmi našimi myšlenkami. Když je jenom budete registrovat a nebudete se s nimi nějak dávat do křížku, do diskuze, reagovat na ně, tak oni postupně vyprchají, ztratí tu svoji sílu. Jo? A můžete k tomu třeba využít i postup, já tomu říkám vykreslovací obrázky. V minulé přednášce, když si to najdete v záznamu, tak tam je to popsáno, nebo i v téhle knížce se toho dočtete. Jde to udělat tak, že si vezmete pastelku a se záměrem, že vykreslujete všechno, co vám brání v automatické kresbě. Vykreslujete svoje negativní emoce, to, že vás někde píchá v koleni, to, že vám šéf včera řekl, že prostě všechno, čeho jste jakoby plní, tak přendáte přes tu pastelku na papír. Ono to tam doslova nateče. Tenhle ten obrázek pak je dobré roztrhat nebo spálit a v duchu za něj poděkovat. A tím se ty energie přetransformují. A je velmi citelné, jak jsem to měl nebo měla předtím a jak to mám potom. Jo, takže tímhle tím se jde pročistit. A je to jako se vším, když... Jenom k tomuhle, jak jste povídal, třeba s tou bolestí, s tou nohou, dá se tím teda i léčit, jakoby třeba když mám bolavou nohu, jako vykreslit to, nebo tyhle ty věci. Část lidí na to reaguje i hned, část postupně, protože tu kresbu učím i v jedné masařské škole, tak tam mi na kurz přišla holčina, která říkala, já nevím, jestli dneska vůbec budu kreslit, já jsem po dvou celotělových masážích, měla jsem tam chlapy z posilovny a tak mě bolí ruce, počkejte na mě, já si jdu vzít brufen a pak teda prvé budu kreslit a říkám, tak stop, na to zapomeň. Vem si pastelku, která ti to nejlíp uvolní a vykresli to. A ono jí to připadalo divný, ale tak, aby takzvaně nezdržovala ostatní, tak teda vzala červenou pastelku a čmárala, až ji úplně odřela až na dřevo. Protrhla papír, nevím, jestli počmárala jeden nebo dva, no ale pak seděla. Ostatní už kreslili něco jiného a ona nekresla, jenom žasla, říká, to není možný. Furt to zkoušela s těma zátama, říká, to není možný, mě to tam nebolí. To jsem jak to jako vyndala, jo, to mě to tam nebolí. Velmi dobře tahle ta kresba funguje na emoce. Tam to vidíte, tam prostě ta trasa je jakoby kratší, nebo ten průtok je snazší. Na těch fyzických obtížích se to projeví u někoho hned, u někoho to dojíždí. A pokud tam máte nějakou, no tyjo, Hanka říká, já to zkusím, ale tyjo, nevím, jestli mi to bude fungovat. Ale jakmile jste v nastavení, že nevím, že nebo pochybuji, že, tak vysíláte pochybnost a přitahujete pochybný výsledek. Opravdu ta rezonance, co vysílám, to přijímám, tady platí dvojnásob. Takže jde to. Jo, samozřejmě, pokud budete mít někde angínu a odmítnete antibiotika a budete se snažit se z toho vyčmárat, tak to funguje lidem velmi osvíceným, ale na druhou stranu ti zase nedostávají tu angínu. Takže tím vás nechci navádět, abyste úplně odvrhli veškerou lékařskou péči. Ale to, co máte na jakoby blízko té brány, skrze kterou to může vyjít, nebo je to čerstvé, tak jde velmi dobře tou kresbou odpoutat. Jo? Chronické bolesti jsou na delší dobu, ale to, co máte, nebo někdy třeba ne, je to velmi individuální, ale to, co máte velmi čerstvé, tak se přes tu pastelku rozpustí hodně dobře. Jo. Dokonce ta automatická kresba funguje i na zvířátka. Jo, když jim nakreslíte nějaký harmonizační, léčivý, sklidňující obrázek, tak na to dobře reagují. Já jsem předtím něco chtěla povídat a teď jsem se v tom ztratila, jak jsem vám to pověděla. A ještě někdo? Tak asi to mělo být zastaveno. No. V pastelce chci se ptát další kreslivé techniky nebo další materiály, jsou vhodné nebo ne? Nevím, uhel, vodovky, akvarel. Cokoliv. Já mám v oblibě takovou tu svoji magickou větu, následuj impuls. Pokud vy se na to zeptáte, to znamená, že ta vaše duše už potom volá. Není to úplně tak pro ostatní. Komu připadá úhlem, jiný automatickou kresbu, úhlem to asi nebude fungovat, tak kdo to takhle cítí, tak mu to nebude fungovat, ale vám ano. Pokud vás to napadlo a láká vás, to už si pohráváte v duchu s tou variantou, že by to mohlo jít, no tak vám to půjde. No. Jde takhle využít to automatickou kresbu i třeba v olejomalbě. Znám paní, která dělá automatické obrázky nebo automatickou malbu na hedvábí, na keramiku. Takže tam nejsou vůbec omezené možnosti. No. Ještě? Považila za automatickou kresbu, když si jen tak někdo čmára, třeba poslouchá, jo. A je to typ té čistící kresby. No. A nebo se vám do toho můžou promítat jakoby ty vzkazy duše, jak jim říkám. No, buď je to zrcadlo, když to děláte bez vědomého
záměru a co si jakoby samo vzniká, tak můžou být dvě varianty. Buď se tím ta vaše duše uvolňuje, to je takové to při přednášce, při zkoušení ve škole, při dlouhotrvající poradě, která už mě nudí, při telefonu, který nemůžu utnout, ale otravuje mě to a čmárám si, tak se tím vlastně uvolňujete z toho psychického přepětí, aby ta duše se udržela v jakém takém sklidu nebo hodně v hlubokém klidu. A nebo to může být případ toho, že ta duše vám intenzivně potřebuje poslat nějaký vzkaz a nemá momentálně jinou trasu než tuhletu poštu přes kresbu. Takže pokud se vám tam kreslí nějaké jako tvarové vzkazy, které se vám extrémně líbí, tak jděte potom. Když by to mohlo něco znamenat, co mi ta tuška říká. A takovej ten výklad jakoby tý symboliky, to máte někde v té vaší knížce nebo to částečně. Ono je to totiž tak, že určité typy symbolů jsou takzvaně ustálené. Patří mezi ně třeba čtyřlístek, srdíčko, kolečko, osmička, trojúhelník, čtvereček, protože jsou to věci, které nás provázejí tím životem už dlouho a ta symbolika je podvědomně zakořeněná. Všechno, co kvete, tak je na začátku a má v sobě potenciál toho plodu. Jo, to znamená, když se vám bude často objevovat v kresbě nějaká kytička, tak to znamená, že jste na začátku nějakého období a šťastného období nebo šťastného projektu, pozitivní trasy. Taky si všimněte, kde se ten květ nebo květina objevuje jako v úsloví nebo v lidové mrčení nebo v nějakých slovních spojeních. Kvete štěstím, jo? A podobně. Takže po tomhle tom bych šla. A jinak, ještě vždycky dokončím, pamatujte si to, jinak takové ty tvary, obrazce nebo zhluky barevné, které se vám objevují na obrázcích, můžou být i jakoby soukromá řeč té vaší kresby. A to se čte právě tou intuicí. Na to neexistuje slovník, že žlutý flek vpravo dole je něco jiného než modrý flek vpravo nahoře. Tohle to nikde nenajdete. Ale ve svých kurzech, hlavně v tom prvním, mimochodem zítra v Praze jsou ještě tři volná místa, když byste někdo surně potřeboval, tak tam mám hodně šikovnou meditaci, která mi jednou přišla v noci, ve které ty lidi navedu na to, co jim ta duše říká, skrze co jim to říká a jak porozumět té barvě, co pro ně znamená. Takže pak už si to v tom obrázku poskládáte sami. No. Není to taková mechanická záležitost, jako když je rýsování, že co je úsečka, co je kruh a co je kvádr. Jo, určité věci jsou stabilní. Takže v téhle knižce je vysvětlen základní význam nejčastějších tvarů, nejčastějších barev, dokonce i čísel, ale i ty barvy potřebujete brát s rezervou, protože některé mají ten význam v různých niancích. Třeba žlutá, záleží, jestli tam máte jako teplou žlutou nebo jako studenou žlutou, takovou tu citronovou, jak na vás působí, jaké k ní máte asociace, s čím si ta vaše duše spojuje. Záleží také, v jakém je tvaru. Někdy ta žlutá může evokovat slunce, záři, štěstí a když je trošku zakalená, tak může mít i informace ohledně nějaké žárlivosti, zášti, nepřejícnosti. Stejně tak třeba červená má hodně rozporuplné obsahy. Jo? Spojuje se s živostí, s energií, s láskou, s krví, která roznáší život. Ale pro někoho ta krev může být jako prolitá krev a tudíž násilí a neštěstí až smrt. A teď co si z toho vybrat? No a na to je návod právě v té meditaci na kurzu. A nebo na to přijdete tím, že se na to naladíte, necháte otevřené ty intuitivní dveře a počkáte, která ta informace vám tam skočí jako první. Jo, taky to jde takhle přečíst. No a k vám ještě? Jestli to kreslení nějak ovlivňuje třeba hudba, když při tom poslouchá. Pomůže. Pomůže a chce to volit takovou nějakou klidnou hudbu, která vám je příjemná. Nicméně vypozorovala jsem, když budete mít relaxační muziku, která tam má v podtextu tekoucí vodu, tak budete mít tendenci kreslit jakoby už ty významy. Brát modrou pastelku a kreslit si tam ty proudy. Takže to je něco, co není, ona se tomu říká programová hudba, kde už jsou obsažené určité typy, které se spojují jako s vizualizací. Jo? Ale výborné jsou třeba nějaké zpěvy ptáků nebo nějaká taková klidná, stále plynoucí, bez výkyvů, relaxační muzika, co by vám třeba pustili někde při relaxační masáži nebo různě při meditacích.
někdo kreslí třeba u klasické muziky, záleží na vás, jde to. Ještě to tak, když si přečtu tu symboliku, budu vědět výklad těch barev, nebude mě to potom ovlivňovat v tom, co jakoby maluju. Myslím si, že nebude. Když kreslíte, tak totiž nejste v naladění na racionalitu, ale na tvořivost. Je to tak, že tu lidskou psychiku, nebo jak to mám pojmenovat, vyplňují dvě části, ta racionální, tu máme v levé hemisféře, a intuitivní, tvořivá, to je v pravé. Proto mimochodem jsem vám nabízela, abyste zavřeli oči při kreslení, protože zrak u většiny lidí je vázaný silně nebo silněji na levou hemisféru. A když zavřete oči, tak vlastně vypnete přísun informací do levé hemisféry, ona se začne nudit a jakoby zeslabí tu funkci. Vypne. A o to větší prostor je tam pro tu intuitivní pravou. Takže když budete v tom kreslení, necháte to plynout jakoby ze sebe, ne? Že tam musí být perspektiva, symetrie, nějaké jako realistické poměry a tak dále. A budete opravdu jakoby v tom duchovním pocitovém naladění, tak vám tam budou přicházet jenom jakoby ty tvořivé, duchovní, automatické projevy. Navíc mohli jste to teď i zažít, že je to jiné, než když jste ve škole kreslili podle předlohy, já nevím, jablko, nebo mi nedej bože cyklistu, to byl hrozný zážitek pro mě. A tak je to něco jiného, když ta ruka může volně proudit. Jo? A jakmile jste v tomhletom volném proudu, tak už to běží přes tu intuici. Samozřejmě, pokud se přistihnete, že ježišmarja, vlevo mám nějak moc místa, co bych tam ještě tak asi dala, tak už to je racionální zdůvodnění. Potřebujete to pořád nechat spontánně plynout, ne, že někam by se ještě něco vešlo. Filtruju, jestli to jde pocitově. Jo, nechám to běžet pocitově. Samozřejmě se vám může stávat, že kdo má silnou potřebu jako vyplnit veškeré možnosti, zužitkovat veškerý prostor, tak vás to potáhne tady do téhleté tendence třeba, ale ono se to postupně všechno vykrystalizuje, že se udržíte v tom automatickém proudu. Na druhou stranu to vnímám tak, že ten vesmír vám nikdy nepošle nic, co byste nezvládli, co byste nepochopili, co by vám nešlo. Ta automatická kresba jde všem, protože je tam všechno dobře. Tam nemůžete udělat chybu. Protože jakmile se napojíte na tu svoji intuici, tak ona vám odpoví. To není, že vy to děláte. To se děje skrze vás, skrze vaše intuici, skrze to napojení nahoru. Jo, a nahoře vědí, co vám poslat. Jenom se potřebujete šikovně zeptat a otevřít. A to je všechno, co pro to můžete udělat. Je to úplně něco jiného, co jste slýchali možná ve škole nebo od rodičů, kdyby si se víc snažil, kdyby si víc chtěla, kdyby si byla pečlivější, kdyby si, kdyby, kdyby. Tady je to naopak stopkou. Když na sebe budete tlačit, že hele, ostatní a já ještě nic, tak já musím. Každé musím a měla bych, nebo musím a měl bych, vás bude brzdit. Potřebujete se naprosto otevřít všemu, co z vás může vidět přes tu pastelku, a to je maximální magnet, který můžete zaktivovat. A jakmile se přistihnete, že tam máte měla bych a chtěla bych a musím a bylo by dobré, kdyby, tak prostě se zastavte, ten papír odsuňte, poděkujte za to, že jste si toho všimli, a začněte znovu. No. Můžu se zeptat, co když něco kreslím a najednou prostě to nejde, tak přestanu. Ale chci to dodělat, ale nejde to. Někde se to tak děje, že je vhodné ten obrázek kreslit ve větším časovém rozpětí. Tak ho prostě odložíte jako zatím rozkreslený a vrátíte se k tomu příště. Jo, taky to jde. Je dobré si udělat na to dostatečný čas, jako třeba teď, už tady někdo říká, že je 40 a těšíte se na to divadelní představení, tak to děkuju za upozornění. A, takže i to se může někdy nastat, když budete podvědomě vědět, že už vám zbývají 3 minuty na to dokončit obrázek, tak ono vás to někdy samo i zastaví. Mě to třeba přestane bavit. A to je taky. To znamená, že ta vymezená energie a dispozice, kterou jste měla, je vyčerpaná pro tentokrát, takže to odložím s poděkováním, že rozkresleno, dokončím příště. A dá si třeba na to namalovat obrázek, proč to tak je? Dá, a zase se čte tou intuicí. Nebo potom, když někomu totiž funguje, dokončím ještě, myslím, že pro vás bude zajímavé, někomu skrze tu automatickou kresbu se ten informační kanál rozevře natolik, že se vám zaktivuje schopnost automatického psaní. Což běží přes podobný kanál, jenom se to zapisuje slovy a nezapisuje se to obrázky a tvary a barvami. Takže pak se na to jde zeptat i slovně, s čím to souvisí, čím si způsobuji, že, co mohu udělat pro změnu. Děkuji. Taky děkuji.
A ještě poslední. Můžu třeba tenhle zakreslit druhou rukou, protože mi připadá, že je taková jako... Jo, logice to připadá, že to je divný, ale je to správně. Možná, že ta druhá ruka je tvořivější pro tu automatickou kresbu. A nebo obě. Jako následuje impuls. Občas se mi stává, že lidi chytnou hrst pastelek, ne, jedno, já říkám, vyberte si pastelku a pak vidím, paní drží tři pastelky a kreslí. A chválím, bezvadný, protože následuje svůj impuls. Ne, že lektorka řekla, Hanka nám dala za úkol, že je to vodítko, ale vy to potřebujete filtrovat tímhletím obrázkem, co je pro vás pravda. Skrze to svoje srdce, co vám přijde jako pro vás pravdivá informace, neboť to, co je, jenom to, co je s vámi v naprostém souladu, vám bude velmi dobře fungovat. Jo, to, že vám ti lektoři nebo kreslíři budou radit, jak máte postupovat, je jejich zkušenost, co funguje většině lidem, ale vy můžete v něčem být trošičku jiní a následovat tu svoji intuici, abyste byli v co největším souladu se sebou. Tak děkuji vám tímto za účast.